Čus! Vítáme tě u nového videa. Chuj. Kámo, tohle bylo tak náročné natáčení. My nejsme opilí, i když bychom tak mohli vypadat, ale my jsme tak unavení z posledních dvou dní. A hlavně to bylo tak vtipné všechno. Prostě jsme natáčeli... Konečně Honza přijel po 7 měsících. Natáčeli jsme drift projekty, máme pro vás dva díly. Bezkonkurenční, rozhodně bezkonkurenční, proto se i smějem, protože to, co jsme zažili za tyhle dva dny, jsme nezažili podle mě za celou sérii drift projektu. Myslím si, že ne. Na to nemá ani tak, jsme tě tahali ze škarpy, nic prostě. Staly se tam zajímavé věci a já bych řekl, že to vlastně udělal i někdo, kdo tady zatím Antony nabudl. Ale nebudeme vám spoilerovat, přišli jsme dva vynikající díly. Z jednoho z nich se jako zblázníte už hodně brzo, protože teď vlastně čekáme, až to Skrefty se stříhá, ale Skrefty. Půjčíš mi hřeben? Skrefty mám já tu, my to říkáme v každém vlogu, ale lidi by se o tom měli dozvědět. Tak. Honza vlastně ode mě tady, co dělá na garáži, a tak má taky Miatu. Má taky. Oni si hodně rozuměli. Hele, když jsme byli na večeři, tak seděli spolu u stolu, protože on byl, že jo, už že nesmíš sedět u stolu ve více než čtyřech lidech. Takže my jsme seděli čtyři a oni tam seděli dva a takhle si proplejtali ruce a povídali se o mě. Takže proto to bylo, že Skrefty šel na záchod a Honza šel dvě minuty po něm. Teď mi to došlo, kámo. Každopádně... Ale nebudeme se dělat sraní z Miaty, je to vynikající auto, samozřejmě. Je to skvělé auto. Je to skvělé auto. Je to skvělé auto. Je to skvělé. Honza mi to půjčuje a mě baví mě to. Mrkačka byla lepší, Skrefty má mrkačku. Ale každopádně, vidíme se po 7 měsících, tady na garáži se stala spousta změn. Třeba jako tyhle automaty, které si obdivoval. Jako to je mega dobrý. Nemáš korunu? Kamo, to nestačí koruna. Kamo, já jsem viděl, že to máš kasičku. Kamo, co je tohle za kasičku? Ty mi dlužíš 60 korun. To ti dlužím, ale nemůžeš říct, že ti dlužím. No můžeš, 60 korun ti dlužím, protože jsem prohrál sázku. Ano. Ale nebudu říkat jakou. Kamo... Já bych tě pozval na monstra za to. Jako sorry lidi, ale kdo je tak cool, že by měl svůj vending machine v tom... V garáži. Já to zapnu. Ale já nemám tolik drobných, kámo. Jak jako nemáš? Nemám, tady není tolik. Ty máš nějaké? Kámo, ty mi dlužíš 60 korun. Ale já nemám 60 korun, tak můžete to splácet? Kámo, proč tam dáváš knoflíky, vole? To jsou knoflíky. Podložka, dobrý. Podložky na helmu a klíče. Já si jdu pro peněženku. Ne, tam prší. No, stejně jdeme ven, pojďme se pár ven. Když už si vykročil, tak pojďme se pár ven. Dáme si kapuci. Vy to možná ještě nevíte, ale poslední dva dny jsme měli vynikající počasí. Takhle je bez přestávky. My jsme neměli literárně jediný den, jedinou minutu, kdyby nepršelo. Bohužel. A byla strašná zima, strašná. My jsme přijeli z Pardubic, kde bylo skoro 30 stupňů. No určitě. A tady je prostě 4. Ale jsou tady hory, krásný vzduch. Kámo, na pustinách sněžilo. Dívej. Takhle to vypadalo teďka. Tady kousek od nás. Pokud scháníš auto a chceš se dozvědět o jeho historii, tak můžeš vyzkoušet Car Vertical, který ti dokáže o tvém budoucím autě zjistit spoustu informací. Na Car Verticalu zjistíš skutečný počet najetých kilometrů, zda nebyly kilometry stočené, jestli bylo auto bourané nebo kradené, zda bylo použito jako taxi, v půjčovně, anebo jestli sloužil třeba pro přepravu. Car Vertical ti poradí, na co si dát při koupi pozor, jaké jsou výhody a nevýhody daného modelu auta, který jsi vybral, a spoustu dalších užitečných informací. Pokud bys chtěl Car Vertical vyzkoušet, tak v popisku videa najdeš link se slevovým kódem a můžeš si ověřit právě tvoje budoucí auto. Takže sněží, chcete nějaké winterpekáče, kámo? Jako stopro, počkat. No, moje už po natáčení drift projektu nemůže na silnici, Honzo. Děkuji ti. Strašně moc ti za to děkuju. Strašně moc si toho vážím. Já bych jenom rád řekl, že Lukášovo auto nemohlo na silnici už ani předtím. Mohlo. Kámo, nemohlo. A jsem tě ho nenaboural včera. No. Nenaboural. Takticky řečeno. Ani jednou jsem tě ho nenaboural, já nevím, co děláš. Každopádně bych chtěl říct, že moje auto je už úplný salát po Prakar festivalu a po včerejším natáčení drift projektu. Je z něho... Počkej, to jsou ty nové sedačky, jak jsi říkal, že ne? Ne, tady naštěstí ne. Sedačka je ve tvém autě, okay. Které vypadá krásně. A nic s ním není. Koupil jsem si odtahovku, ano. Protože už jsem chtěl být soběstačný, takže tam mám rám na gumy, mám okay. Odtahovku a když si chci zajezdit, tak naložím auto, naložím gumy, naložím nářadí
a jedu si projet. Hmm? Což je super. Dáš tady 10 pneumatik. 2, 4, 6, 8. Dvě tady, takže 10. Plus můžeš něco naházet do auta. Ale to se nedělá u těch dražších aut. Každopádně, co tu máme dál? Máme tady nový sklad pneumatik. Jak viděl, máme tady labuť, která nám hlídá garáž. S ní budeme, kamo, to potom natočíme spolu video, protože my z ní budeme dělat motokáru. Yes, tom, tak to bude už dobrý. Tu motokáru už mám, jenom pro ní musím zajet. A ty vlastně pojedeš, kámo, a budeš sedět v té labuti a pojedeš. To bude geniální, a budeš se moc rozhodnout, jestli budeš koukat vpravo nebo vlevo, protože uprostřed mám hlavu. Jo, nad tím jsme uvažovali, no. Moje 46 na turbu, má teďka sundané nápravy, děláme tam uložení vzadu, bude tam dávat stranflexy a převrtáváme vanu, protože to strašně moc dýmí, spousta z vás to zná. A to budeme předělávat, protože kámo, to si zastavil na křižovatce, pojel se zo zpětný zrcátek a za tebou nebylo nic vidět. To se mi stalo jedno v Rožnově, kámo, a té době už s tím nejezdím. Prosím, žádná dopravní policie, nezastavuj to, Lukáš. Už teď, už to bude všechno v pořádku, to byla taková menší technická závada. Potom tady mám tvoji novou S13, protože... Ty jsi prodal Variora a koupil jsi tohle. Jo. Víš proč? Tady je motor stejný jako je v S14. Ah, ok. Takže byl to takový jakoby skok trošku nahoru, ale bude to znít teďka úplně hloupě, ale já jsem už jednu S13 s SR-kem měl. Ale můj kamarád někam non-stop přemluval, že mi prodám. Tak jsem mu ji prodal a objevilo se tohle, tak jsem koupil tohle. Každopádně tě potěším, protože tohle nebude žádná divočina. Budou tam jenom tyhle JDM nárazníky a nebude tam hydra, nebude tam nic, prostě bude to vyloženě auto na ježdění. Proč tam nebude hydra? Nechci tam dávat hydru, mám tam, vidíš v ručce, víš, ty, jo, ty tam máš zamačku. Jo, chápu. To je nejvíc skvělá věc, kámo. Takže prostě chápu, jasně. Jo, což je úplně super, protože to tam jenom nacvakneš a funguje to, ale musíš brzdit pak na mano. Ale stačí to, jako zkoušel jsem to a stačí. Takže, tak tady no, tam je Katrův pekáč, kamošova reza na zimu a Evo a všechny ostatní auta mám schované. Skyline se dělá motor, nic s ním není. Ale chcete tam naladit více než 500. My jsme si řekli, že prostě bychom chtěli mít ty auta trochu jinak, protože možná znáte Lukášův styl, udělat hezky a postavit do garáže. Už je to zastavit. No a já jsem si řekl, že se Suprou udělám to stejný a řekli jsme si, že prostě s Lukášem ušetříme peníze, vyndáme motory z našich aut a necháme jenom kastle, protože stejně s tím nebudeme jezdit a tím pádem motor nepotřebujeme. Koupili jsme fakt dobrý sound boostery, který máme nainstalovaný u výfuku a máme normálně superovou aplikaci, já vám to můžu ukázat. Zapneš a můžeš tam nastavit prostě, já nevím, SR-ko, JZ-to a prostě podle toho to dělá ten zvuk. Dojedeš na sraz, funguje to. Plus v tom výfukovém systému je plamenomet, koupili jsme prostě od Boring Company, od Elona, normálně plamenomet. A to taky zmáčkneš a ono to vystřelí. Takže prostě je to naprogramovaný tak, aby to znělo jako to auto, vypadalo jako to auto, ale když se podíváte na ten motor, tak vy si budete myslet, že tam je, ale on tam bude jenom kryt, který vypadá jako, že tam je ten motor, ale nebude tam. A nikdy v tom neuvidíte Lukáše jako jezdit. Jo. Stejně jako v ničem jiném. Já jsem myslel z Crafty, jinak dneska stočí s náma vlog z Crafty, protože dom podle mě promrzl, kámo, z natáčení drift projektu. A leží někdo. Skrepty určitě ne. Skrepty máš mokré boty? Abyste to pochopili, Skrepty si totiž vzal jenom jedny boty na natáčení. Chytře. A když by udělal ty takhle, tak budou už boňkat. O ne, mě začal až boňkat. Ale já mám ještě jedny suchý, já se je vyndám. Já jsem každopádně myslel, že dostanu takovou bídu, jako když jsme byli minulý večer na baráku a ty tam po mě začal řvát. Jo, Lukáš se koupí Evo a zase ho celé rozleští a nechá ho stát v garáži. Kámo, to není pravda, já bych to mám rád. Já bych jenom chtěl říct, pamatujte si moje slova, brzo vám Lukáš ukáže jeho winter pekáč a pak zjistíte, že ho nebude mít jako winter pekáč, ale že se nakonec rozhodl, že to je v moc pěkném stavu a že to rozleští a postaví do garáže. Jako do té doby, než zjistí, z jakého roku to auto je. Tyhle tendence tu byly samozřejmě, ale počkej, já jsem kámo řekl, že OK, že se přesto přenesu, že to je po první majiteli a že to je fakt krásné. A je to prostě ročník 95, což není jako žádný šlágr u tohohle typu auta. Ono se to auto vyrábělo třeba podle mě od roku 75 a bez změny designu. Proto jsem se rozhodl, že s ním budu jezdit. A doufám, že přijedeš? Ne! Ne!
Já jezdím, kámo, NVM. Ne, já ti to věřím. Mimochodem, stala se mi teďka velmi nepříjemná věc. Já bych ho koupil od tebe. Mně se stala velmi nepříjemná věc teďka. Povídej. Spousta zase ptalo, co jsem měl s Evem, a stalo se mi to, že se mi rozletěla převodovka. To byla jediná věc, kterou jsem při renovaci nedával dokupy. Okay. Takže se mi rozletěla a musel jsem dělat novou. Proto to auto bylo tak dlouho pryč. Ale teď je zase funkční, v plné síle, jsou tam ještě opraveny nějaké podtlaky, kámo, takže to jde mnohem líp. Okay. A neprodám ti ho. Co kdyby jsme šli zbytek vlogu dořešit dovnitř? Je mi zima taky. Pojďme. Tak jsem koukal, že máš novou kancelář, to jsem tady fakt dlouho nebyl. No tady jsi tady hodně dlouho nebyl, kámo. Tady byl vlastně Nelča s Merčem, no, pak tady byl sklad a teďka mám nový kancel, protože... Čau. A čau, Dome. Čau. Zrovna jsem to chtěl říct, Dom a Skrefty jsou v podstatě naši noví kameramani, kteří... Je to pravda. Korona. Tomu. Kamo, ale ty párky na té benzínce včera neměl žádnou chuť, normálně jsem necítil nic. Každopádně Honza má nového kameramana z čáče Skreftyho, který je se Skreftym pořád, Skrefty teďka točí tohle video. To? A za mnou se tady nějakým záhadným způsobem přistěhoval Dom. Kamo, to je paráda, Skrefty je z Ústí, ale bude se stěhovat do Pardubic. Fakt? No jasně. Kamo, já nejsem z Ústí, WTF, jsem v Praze. Jo, no tak teď už bydlíš v Praze. Ale já nejsem ani původně z Ústí, ty vole, já jsem tam jednou bydlo, vole, teď... Kamu. Kamu, ale musíš si pamatovat jednu věc. Jsme z Ústí a ne Pražáci. Kamu, proč to tady zavředáváme? Kamu, to je social gang. Kamu. No, každopádně než to... Vole, přihlaš se, Lukáši. Kamu, tohle je klasika. To byl tvůj soused, ne, Skrefty? Ne, ale Skrefty se bude z Prahy stěhovat do Pardubic. Přesně, aby jsme mohli tvořit videa. Těší se Skrefty? Kamo, já o tom nevím třeba. Aha. Kamo. No každopádně Dom se přistěhoval tady za mnou a ve se podstatě tím, že jsme tady pořád spolu. Všiml si možná, že vychází videa mnohem častěji. Snažíme se to prostě furt posouvat, máme zase nové kamery a Dom je hlavně král sound designu. Takže jsme ty videa podle mě posunuli úplně někam jinam. A hlavně můžeme vydávat víc, to je nejpodstatnější věc, kterou jsem vlastně chtěl říct. Za co jsem strašně vděčný, protože my chceme natáčet, chceme vydávat a baví nás to. Víceméně. Já jsem smutný z toho, že Skrefty řekl, že o tom neví a přitom prostě už jsem mu se rezervoval byt. Ale to vyřešíme po cestě. Ale to si vyřešíte po cestě domů. Právě to je v pohodě. To, co tím Lukáš chtěl říct, že teď oba dva máme fungující produkci a jsme schopni dělat content. Myslím si, že jste si toho mohli všimnout u nás obou, u Lukáše už o pár týdnů dřív. Yes. Ale Skrefty víceméně skončil v práci a začal dělat freelance kameramana, což znamená, že čím víc videí uděláme, tím víc jídla si může koupit. Čím víc videí uděláte, tím víc hřebenů a nůžek si může koupit. Tak. Uvažuješ nad tím, protože, že si uděláš třeba jakoby barber, me a to samo? Kámo, protože jídlo ne, já jsem teď dělal snídaně ty dva dny, jak jsme tady spali, tak já jsem udělal kámo snídaně. Byly to dobrý a výživný snídaně. Kámo, já ti udělal večeři včera. To je pravda. A jakoby to znamenalo, že jste jako otevřeli šunku a vzali rohlík, jo? Kámo, vzali jsme, kámo, koupili jsme si prostě půl bochníku chleba, když jsme sem přejeli lučinu, šunku, slaninu a sýr a záleželo, jak moc se den vydařil prostě. Když jakoby se nevydařil, dali jsme si jenom lučinu, když se prostě vydařil, tak kámo, třeba včera jsme si dali slaninu, šunku a sýr, že prostě jakoby fakt dobrý. A dneska ráno jsme vstali celkem pozdě, ale potřebovali jsme prostě vypotřebovat všechno, tak jeden z nás měl slaninu, druhý šunku a bylo to krásný prostě, jako... Wow. Já nevím, proč to vůbec říkáme, my mluvíme o kameramanství, nebo o tom, jaký si děláme snídaně. Každopádně naše videa by teď mělo vycházet častěji. Za poslední dva dny jsme natočili dva drift projekty, což znamená, že minimálně teď na pár měsíců dopředu máte o zábavu vystaráno a potom, co vyjde ten druhej, vlastně na Lukášovém kanále, do 7 měsíců od vydání by měl být určitě další. Ne, kamo. Ne. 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 Mm. Nesmí. Ne. Říkáme to v každém videu. Ne. No, já jsem realista. Lidi, pojďme se vykašlat prostě jako na optimismus. Pojďme být realisti. Prostě, já nevím, jestli tady bude kompletní lockdown. To je pravda. Tak my s tím fakt nic neuděláme a můžeme udělat drift projekt ve Forze.
ale jestli tady všechno bude v pohodě a jenom trochu to půjde, aby jsme mohli jít na naše driftující placi, i kdyby jsme měli mít opatření, i teď jsme se snažili prostě, když jsme byli ve větších skupinkách, aby jsme měli na place prostě roušky, když jsme byli na letišti, jak jsme to neřešili, protože jsme měli obrovský prostor, ale ten druhý díl jsme natáčeli vlastně i ve městě, tak bych to řekl, a tam jsme to všechno hrotili. Takže nám teď vlastně záleží jenom na tom, jak se ta situace bude vyvíjet, protože je dost možný, že budeme moc natáčet fakt jenom já v Pardubicích, Lukáš ve Frenštátu, ale hned jak to sebe míň půjde, tak se prostě vypravíme, i kdybychom měli osekat crew, aby tam bylo co nejméně lidí, aby tam byly jenom nutný mechanici, nutný kameramani a my dva, žádný spectators, a prostě natočili jsme to. Ale v tuhle chvíli bohužel ani náš generál, který to řídí, nemá nejmenší tušení, co bude zítra, takže uvidíme. Každopádně si myslím, že tohle natáčení dvou drift projektu nám karma vrátila, že jsme to točili pozdě. Jo, stalo se tam dost zajímavých věcí. Hodně. A plus chystáme určitě dva díly Made in Japan, protože yes. Honza má motor, bude to kompletovat. Já nemám motor, mám ho rozebraný. Já vlastně zítra jedu natáčet další Made in Japan a mám teď třeba materiál na, myslím si, že dva, když to natočíme zítra, tak tři díly Made in Japan. Protože vlastně máme spoustu záběrů i z Holandska, kde ten motor dělal. Ale to se dozvíte v mém videu, který jde brzo. Já si doufám, že budem teďka vydávat co nejdřív. Můžeme pak dát nějaké streamy, když tak i přes zimu. Yes. A nebo budem zajezdit na sníh. Honzo, ještě než ukončíme tohle video, měli bychom objasnit pár otázek, na které se všichni furt ptají. Ano. Made in Japan to je, ten jsme vysvětlili. Samozřejmě. Drift projekt máme. Vysvětlili. Každopádně musíš pochopit, že není to prostě produkčně ani finančně jednoduché natočit video o autech, protože ať chceš nebo ne, tak na naše poměry není šance zaplatit z YouTube ani z žádných takových věcí produkci vůbec a natáčení a nic, prostě co se týká výroby toho dílu, ani auto, ani benzín, ani gumy. Jsme rádi, když se z toho poplatí střih. Je to tak. Tohle, co říká Lukáš, neříkáme, protože bychom se chtěli vymlouvat. Není to žádná výmluva nebo omluva, protože prostě netočíme tak často. Jenom oba dva máme nějakou práci, která nás živí, a zvláště přes koronu jsme oba byli v částečné nejistotě, co se vlastně bude dít, jako většina lidí tady v České republice, myslím si, že to zasáhlo prostě úplně všechny. A záleží na nás už i víc lidí, že to nebylo jenom o nás, ale aby se uživili i lidi, kteří s náma spolupracují a tak dále. A tím pádem nevycházely videa tak často, ale já si myslím, že jsme se oba dva teď nějakým způsobem ustálili a můžeme se k tomuhle kanálu vrátit. Ale jak říkáme, my tenhle kanál máme primárně jako hobby, protože máme hrozně rádi auta a nečekáme, že z toho budeme generovat nějaký zisk. Specifické auta. To je další věc. Prostě třeba Lukáš má rád BMW. Uvažuju. No dobře, než ty neuvažuješ, tady se mu kouří z hlavy, tak 36. Důležité je, když máš třeba 36, tak objednáš díl a máš ho hned. Když řešíš cokoliv na Skye, na Supru, na jakýkoliv jiné auto, tak prostě ty díly trvají a kolikrát neovlivníš to, jestli přijde za týden nebo za 4 měsíce. Lukáš, já si myslím, že to nejsou jenom dvě BMW. Když budeme počítat všechny, které tady máš na díly, všude možně poválený, pozahraj, to tady vypadá jak BMW v rakovišti. Není pravda, kam já miluji Nissan. Kolik máš Nissanů? Hodně. To je skvělá otázka, spousta lidí se ptá, kolik máš aut. Kolik máš Nissan? Jenom jedna část z toho. Já si tuhle věc šetřím a jednou natočíme video, až všechny auto budou pojistné. Kámo, to nebude nikdy, že? 2048. Kámo, to první, podle mě, dotočíme drift projekt druhou sérii. A to dotočíme tak 2024. Asi jo. Protože jako dostat všechny ta auta do kondice, kámo, není sranda prostě. A hlavně víš, jak to mám. Jo, tak uděláme základní věci a teďka třeba děláme jeden projekt. Řekli jsme, že uděláme základní věci, nahodí se na to folie, ať prostě můžu jezdit. Kámo, v tuhle chvíli tam není motor, nejsou tam nápravy, je oskravaný spodek kompletně. A takže to dopadne úplně po každý. Ale to já za to nemůžu. Ne, já vím, to je. To všichni znají, co děje v garáži, to kámo. To se dá léčit, ale... Hej, to si řekneš. Když už to dělám, tak už to udělám pořádně. Chápeš, když sundáš tu nápravu, tak už prostě to všechno ošetříš. A už to jede, už to jede, už to jede, už to jede, až to máš z toho 4 až 4 seznamu věcí, které musíš udělat.
Je to tak. Pěkně jsme se rozpovídali o tom všem, co se tady vlastně děje. Já ti každopádně... Je tady ještě jedna věc, kterou nám lidi hodně psali. A to, jestli jsme se s Lukášem rozhádali. Jo, to mě nejvíc pobavilo. Já bych chtěl říct, že jo. Já jsem byl na Lukáše hrozně naštvaný, protože mi dělal špatný věci s 36. Normálně jsme se pohádali, já jsem říkal, ne, nebudeš mi brát CDčku, ne, nebudeš mi brát to. Počkej. A normálně Lukáš mi napsal, seš kreten, seš úplná, nejezdíš sem, seru na tebe, už mám jiný kamarády, ty a já řekl, OK, dobrý Lukáš, nemyslel jsem z toho o tobě, teď už nejsme kámoši. No a pak prostě druhý den jsme si zavolali, řekli jsme, hej, jsme kámoši a já jsem přijel. Takhle to vůbec nebylo. Hele, to tam asi, tak když to hodně vypípáš, tak tam vypípáš. Jo, dej to tam, v pohodě. Hele, já bych jenom chtěl říct, že to je úplný bullshit. Prostě jako jediný, co nás od sebe dělí s Lukášem, aby jsme spolu jezdili každý den na párek, je to, že bydlíme 350 km daleko od sebe. A není to takový, že sedneš do auta, jedeš třeba půl hodiny tam, třeba půl hodiny zpátky, aby jsme pofelili, dali jídlo, ale je to... Oba dva máme dost časově náročný práce, když to vůbec nemusí zdát a dělat si takovýhle výlety. Já jsem kámo zjistil, že spousta lidí si myslí, třeba o mě, já si myslím, že u tebe je to stejně, že já jenom jezdím autama a hraju. Kámo, já uvažuju, že bych někdy mohl natočit video, co je vlastně moje práce a já co to obnáš. Já jsem taky uvažoval. Že jako prostě normálně to sem poukruju na ten autový kanál a aby si lidi nemysleli, že jenom hraju Minecraft. No. Počkat, ale já jenom hraju Minecraft. No, to je jedno, to je jedno. Ale kámo, to je dobrá téma, jenom tak narychlo, protože ve své podstatě my máme tolik projektů a tolik práce, že kolikrát ani nemáš čas se tím autem projet prostě. To je úplně pravda. To je pravda. To já jsem se u toho přistihl, že prostě já třeba jedu se projet nějakým autem, když třeba jedu s nějakým klientem aspoň na schůzku nebo něco, protože prostě já nemám jinak kdy. My prostě furt sedíme, furt vymýšlíme věci, furt točíme videa, furt děláme další projekty, mám spoustu klientů a tak. Takže prostě paradoxně se tím autem ani nesvezeš, i když ho máš. Je to tak, no. Ale o tom si povíme, když tak až někde příště. Jasně, tak. Všechno, co jsme chtěli, jsme vám dneska asi řekli. Každopádně nejsme pohádaní a bavíme se normálně, jenom přesně korona, vzdálenost a časová vytíženost. O ničem jinom to není. Je to tak. Každopádně, já to jenom kámo nakousnu. A je, tenhle vlog bude mít půl hodiny. To nevadí, to vůbec nevadí, dlouho jsme se neviděli. Je to tak. A spousta z těch, co se na nás dívají, tak kámo jsou podle mě rádi, že konečně vidí nějaké video, kde pokecáme, protože jsme 7 měsíců nevydali žádné video. Kámo, jediná škoda je, že jsme si sem k tomu nevzali jídlo, protože bychom mohli natočit, jak to točí ty youtuberky, Mukbang, nebo jak se to jmenuje. To je prostě, že jakoby si koupíš svoje oblíbené jídlo, jíš ho a u toho povídáš o čemkoliv, jako chceš. Aha. Kamo, Mukbang, prostě vidíš, týpek prostě jí. No ní. Kamo, počkej, to je... Kamo, to je finština. Fita! Kamo, takhle, tohle budeme poslouchat po cestě domů jak svině. Kamo, kdybyste někdo chtěli stejný feel procítit, je to tohle video. My jsme, kámo, mě bavilo, jak mi Honza včera volá do otávky. Kámo, zavolej mentovi, ať se vypne z toho plutu tady práčku. A já říkám Hanovi, hej kámo, měli mu tam pustit tu písničku, že jsem gay, že Honza má taky Miatu. Ale my nenadáváme na Miaty, my si to prostě děláme jenom srandu, že, z krefty. A Honza, aniž by mu něco řekl, tak tam tu písničku stejně pustí. Takže vlastně Honza ovládal repráček, který měl Honza druhý v autě a pouštěl mu tam písničky. Pak mu tam pouštěl velmi zajímavé věci, ale ty bych rozebíral až po 10. hodině. Někdy příště. A abych to kámo dokončil, protože přesně jak říkáš, tenhle vlog už má podle mě tak 30 minut, tak za tohle zdí, a nepůjdem to ukazovat, protože by se mohli pozradit ty rysy, za tohle zdí... Si Lukáš zřídil BDSM studio. Nebudete to čekat, ale za tohle zdí stojí auto. Za tohle zdí stojí auto, je to auto, které má rám, je to auto, které má hodně koní a je to jeden z důvodů, proč se vůbec posílá Varior pryč. Každopádně to je jeden z důvodů, proč se prodala Varior, já ti o tom potom natočím i samostatné video. Počkej, mě? Tobě na FaceTime. Jo, říkáš ti, tak já jsem složil jako... Tobě taky, já ti ho natočím. Kámo, co když tam sleduje někdo starší a chce, abys vykal? Pardon. Tak já vám natočím video... Kámo, ti nebo...
ti nebo vám září, buď to točíme tobě nebo vám, omlouváme se, dobrý den. Ale to, co vám Lukáš chtěl říct, je, že to má pod plachtou něco, co vám brzo ukáže. Líbilo se ti to? Bylo to hustý. Ještě jsem to neřídil, ale je to hustý. Já se těším, až to zkusíš. Jo, já tobě to půjčím, kámo. Jenom, už to musíme ukončit, ale kámo, všiml jsi, že oba jakoby kameramani, kterýma točíme, jsou hodně podobní? Dom teda nemá Miatu. Akorát nemám nic proti Miatám, ale je to malé, je to hrozně malé. Já bych chtěl ukázat jednu věc, kterou mají jako první společnou. Já jsem musel mít celou cestu z toho letiště, otevřený okýnko, protože tam vyvejpoval podle mě třeba 50 ml. Tady jsou nějaké i lepky na tom. Chápeš to? Ne. Tohle byla první věc, u které jsem začal všimat, že jsou podobný. A potom to scházelo dál a dál a dál. Hlavně mě bavilo, že jsme natáčeli a oni prostě odešli kámo 20 metrů od nás a bavili se tam o objektivách a o technice. Kluci, pojďte točit, jo, už jdem. Jo, takže tenhle objektiv a tohle clo. Takže je vidět, že to je nejspíš správná cesta, protože jsme si našli podobně zapálené. A kdybych chtěl ještě nakousnout, jenom takový jedno malý, ty už se koukáš, že já už si srandu, už to jdeme jenom ukončit, lidi. Ne, díky vám, že jste koukali, jsem hrozně rád, že jsme tady spolu natočili videa. Yes. Vlastně z tohohle výletu vznikly 4, naučili jsme se větší efektivitě, což znamená, že bychom to teď měli sázet jak na běžícím pásu. A pokud nám to Primula nezakáže, tak budeme natáčet brzo zas. Yes, já jsem hlavně rád, kámo, že jsi to nezapomněl a že se furt posouváš. Musíš postavit nějakého drifťáka? To ale až v dalším videu, yes. Něco, co máme pod plachtou. Pod pokličkou. Děkuji, že jste koukali na tohle video. Mějte se. Pokud vás to bavilo, dejte tam like, napište do komentářů, co chcete a vidíme se příště. Zatím čau. Čus. If you're whipping off work, digging up dirt, when you're in a muck, or you're doing blood, bruv, I don't care, you will get served, do it for my city and I bring them out first. Bruv, I've been burned, and that shit hurt, couldn't get worse, thought I was cursed, I was on a one-way ticket to rehearse, life is a bitch, but you live, but you learn.